Radžníš je tady a s ním i siderický kompas. Už jsem chtěl říct tarocko. Takže siderický kompas, což znamená, že tady vykládám podle siderické inekvální astrologie, co znamená prakticky, že teda každé znamení je jinak dlouhé, třeba pana je obrovsky dlouhá například. A znamená to to, že to představuje přesně tu dobu, kdy slunce je skutečně v tom vašem znamení. Takže tak. Dívat se samozřejmě můžete na pořad i podle tradiční astrologie. Nechám to na vás. V popisku videa je kalkulačka, kde si můžete spočítat, jo, co jste za znamení. Tam zadáte svoje údaje, kde jste se narodili, kdy, tak a tak. A vyjdou vám tam ty klasické symboly. Takže hledejte symbol slunce, můžete si najít symbol měsíce a uvidíte, kde vám teda stojí a pak se podívat na výklad podle svého sluníčka, podle svého měsíce, podle svého ascendentu například. No a pokud samozřejmě někdo chce si porovnat vztahy v rodině, pochopit motivace druhého člověka, proč dělá, co dělá, tak si můžete pustit i výklad pro jeho znamení. Není to proto, že bychom se chtěli šťourat v jejich věcech, spíš jako pochopit nějaký věci a souvislosti. No, tak to by bylo snad všechno na úvod, co se týká té technické části. Teď bych rád řekl ještě jednu věc. 31. prosince se uzavírá vstup do návratu tvého srdce, což je online seminář, který jsem pro vás připravil. Pokud někdo potřebuje vystoupit z životní tíhy, jo, má dojem, že má to srdce úplně na kusy, možná je to ten nejlepší způsob v tuhle tu chvíli, jak jim to dát dohromady. A nechte si to přijít, dejte na svůj pocit, buď to je pro vás, nebo to pro vás není. Ostatní, pokud byste potřebovali, na mých webových stránkách je mnoho rozličných videovýkladů. Vyberte si podle své chuti. Nejoblíbenější v tuhle tu dobu je duchovní diagnostika a portrét životního partnera. Ty se tady tenhle měsíc hodně objednávali. Ale můžete jakýkoliv jiný výklad na jednu otázku, obsáhlý, když nedokážete tu vaši situaci dát do jedné otázky, jakože má třeba 5 podotázek, tak to je ten výklad, který nejvíc pomůže. Ale samozřejmě jsou tam i další výklady. Stejně jako další transformační procesy, jako jemný transformační proces, silný transformační proces a jiné online dálkové semináře kombinované s procesy. Takže tak. Dálkovou péči, tu už ani zmiňovat nebudu, je toho tam hodně. No, a já tady mám připravené karty. Karty jak nahoře, tak dole. Poslední dobou nějak ukazuju mimo kameru. Tak je zamíchám a vytáhneme jednu, která je společná pro všechny znamení a která se potáhne jako taková červená nitka tím výkladem. Takže prosinec pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu, ve kterém je 13. znamení hadonoše. No. No, tak ne, ještě mám míchat. Jo. Tak, to je ona. O, brána do tmy. Brána do tmy. No páni, na prosinec, no asi prostě budeme vstávat do tmy a chodit spát za tmy. Takhle jednoduše by to šlo vyložit taky, no ne? No jo, no, tak se pojďme podívat. Připravenost přijímat, ale že bychom se měli vyladit na to, být ochotni něco přijmout, to, co nám druhý nabízí, bez nějakých odmítání a vymýšlení, co říct na to, když nám něco někdo dává. Něco jako, že jednoduše děkuju za ten dárek, je nádherný. Třeba místo toho, no to sis neměl dělat škodu. Přijímat dary, i takové, které by za normálních okolností vám připadly, že mají postranní úmysly. I tyto dary jdou přijmout čistě. Děkuju za tvůj dar. Jo, a motivace není vaše jako polovina vztahu. Vaše polovina vztahu v tu chvíli je přijmutí toho daru. A vy tím něco léčíte v sobě a něco léčíte i pro toho druhého. Jo?
tak to mi chodí k té připravenosti přijímat. A asi se připravit také na to, že je potřeba naučit se přijímat omluvu od druhého člověka. Když se vám někdo omluví, tak tam nemít ještě 2 dny, 3 dny uraženost. Ježiši, něco aktuální, uražnější, viď? Se mi někdo teď omluvil, jsem to nějak jako nebyl schopný přijmout a říkal jsem si, ty jsi teda duchovní. Takže asi, co je poselství pro mě, no tady vidíte, že radši žádný svatý není. Neochota se narodit jako syntéza, tak to si necháme, protože nahoře máme světlo, takže oni na nás budou hodně svítit ze zhora. No, kde by ne o Vánocích, že? No, ale když na nás budou svítit, tak právě proto, abychom mohli projít branou do tmy. No jo, někdo by chtěl zdrhnout z té tmy. Tuhle se mi stalo, že jsem někomu vysvětloval, že kdyby byl světelný pracovník, tak bych mu řekl, tak tam zůstaň. Jo? A zdá se, že tahle karta v tuhle chvíli říká všem, zůstaň v té tmě, jako, nebo jdi do té tmy. A běž k tomu štědrovečernímu stolu, i když se ti k němu nechce sedat, protože tam vidíš už nějaký problémy, co tam budou. Světlo tě tam posílá. Důvěřuj v to, že jsi napojený a že skrz tebe proudí světlo, které tu tmu prostě rozpustí. Jo, taky mám vzpomínku na pěkný vánoční svátky. Bože. Takže tady vím, o čem přesně mluvím. Jsou to ty bílé spirálky, to je pomalu jak ty mžitky, co člověk má z té situace, jo, když se stane při tom štědrovečerním sezení. Takže dýchejte, ať ty spirálky jsou tím světlem, který rozežene jakoukoliv tmu, i když brána do tmy máme vstoupit do té tmy. No jo, máme být víc těmi světelnými pracovníky o Vánocích a chodíme říct o Vánocích. No. O Vánocích je to naše svatá povinnost. Být tím světlem pro druhé. No. Jakože v průběhu roku nad váma přihmouřej oko, ale o Vánocích teda asi ne. No. Tak se čekám ještě, jestli mi něco... Neochota se narodit. No to souvisí s tím, no, že pokud máte dost odvahy jako k tomu se narodit do nové situace, nového pojetí světa, nového vztahu, nové něco, tak potom jednoduše vy z té tmy jako, nechci říct, že vyjdete, vy ji opustíte. Jenže tady to všechno platí pro ty, kteří nejsou ještě ochotni se znovu narodit. Pojď mi tam teď chodí zanechte mrtví mrtvým. Že to je podobné. No asi si nad tím budete muset chvíli popřemýšlet. No. Nebo takhle popřemýšlet. Ono tady je takový jakoby souboj mezi takovou tou obecnou morálkou a takovým mistrovským pojetím života, kdy dělám to, co cítím. A když dělám to, co cítím, nejednám podle obecné morálky, pak můžu zanechat mrtvým. Jo? A pak můžu opustit tmu. A hold, ty, co potřebují být ještě ve tmě, v ní ještě pobudou. Trošku, když to teď vlastně říkám, tak se mi vybavuje, a zase nebudu daleko, Pán prstenů, kdy Gandalf s tou svou tlupou společenstvem prstenů jdou do dolu Moria, že? To je podobný, brána do tmy, to je vlastně podobný. No? A tam to otevírá slovo přítel v elfštině. Akorát si nepamatuju, jak se to řekne elfsky. No, takže možná, že skrze přítele se dostanete do pěkné šlamastiky. Pozor na to. Svíťte si pořádně, buďte tím Gandalfem. No to mi teď vlastně od minulé chodí furt, jakože už si musíte být světlem sami pro sebe. Jo? Vy si musíte představovat, že máte tu hůl, kterou rozsvítíte tu tmu. Vy jste tím světlem, vy, kdo jiný.
Kdo vám bude pořád svítit na cestu? Reč, niž ne. Já vám tady budu jenom něco možná odhalovat tu a tam, ale že bych vás, abych za vás svítil, no to nedělám ani za lidi v procesu. To je tam pěkně na šoupu do té odpovědnosti. Takže se snažte trošku. No pojďme se podívat spolu na to, jak se to odrazí v těch vašich výkladech. Už tady povídám dost dlouho, já myslím, že takhle to stačí a ty výklady to jako doťuknou. I když já se nebudu tentokrát příliš držet té karty a nechám jí tam prostě jenom energeticky působit a co vyplyne, to vyplyne. Tak. Já vás srdečně zdravím, štíři, a vítám vás u vašeho čtení. Se tady už domíchám karty, já je mám předmíchaný. A mrkneme se na to, co vám chtějí povědět. No je tady hodně velká snaha vzkřísit něco, co je mrtvé. Ale hodně velká snaha. I do toho chci ještě napumpovat poměrně dost peněz. Namísto toho, abych se rozhodl a zkrátka posunul se dál. Je tu taková jako netrpělivost. Já už vlastně vidím, že všichni tu věc mrtvou opustili. Já jenom u ní prodlévám. A chodí mi říct, že to má cosi společného s mým vztahem k matce. Tak, jak mě matka dlouho opečovávala a možná stále opečovává, tak já dlouho prodlévám u věcí, u kterých už být dávno nemám. A teď to je hodně zajímavé, protože vlastně, když se hovoří o bráně do tmy, tak my máme tady na konci přímo tu bránu. Jo? A ta představuje právě to zalévání něčeho neživého, co už my víme, že tady je jako mrtvé. Je to jako, kdybyste zalívali uschlou kytku, která už prostě jako nikdy neobrazí znovu, nebo nikdy... A navíc už vám v tom nikdo nebude ani pomáhat, nikdo vám nebude nosit konvice s vodou, abyste tu kytku zalívali dokola a dokola a dokola a proč a do toho ještě jí teda kupím novou hlínu. A já znám tuhle tu jako energii, taky jsem opečovával věci, které byly mrtvé, ale měl jsem k tomu i nějaký duchovní důvody třeba, jo. Ale tady je to jako mrtvé ve všech jako rovinách, jako i v té duchovní. Jo, i to splnilo už svůj účel a i to je pryč. Když jsem hovořil o tom úsilí, tak to úsilí je opravdu vehementní. To je jako kdybyste tady se snažili, nevím, dělat implantáty mrtvému člověku. Jo? To je asi takové úsilí. No, brána do tmy je skutečně, že tady vlastně mi teď chodí, u vás platí přesně to, co jsem říkal, mrtvé mrtvým jako. A já jsem to v té úvodní části nevysvětloval, ani nevím, jestli to je vlastně nutný. Jo. Je to ten příběh toho, a možná jestli to nemám tady, možná bych to mohl vytáhnout, někde jsem to viděl v nějakých kartách, možná, že to bylo v těchto. Kdo ví, třeba si rozpomenu, když tu kartu uvidím. Možná se u toho mám s váma pozastavit. Já mám vzhůru nohem, jak se mi tak blbě do nich koukám. No tak zrovna, to je jak na schválu těch karet. Nevím, jestli to není opuštění minulosti.
Nevím, možná bych se mohl podívat i do té knihy. 51. Ano, je to ono. Tak to vidíte. Nechť mrtvý pohřbí mrtvém. Seberte odvahu, cesta už začala. I kdybyste se vrátili zpátky, stejně nebude pobřeží stejné jako dřív. I kdybyste se vrátili, vaše staré hračky vám budou k ničemu, protože jste s nimi skončili a víte, že to jsou pouhé hračky. Teď musíte najít a prozkoumat něco opravdového a není to ani moc daleko. Vše se nachází ve vašem vlastním nitru. Člověk, který jedná na základě minulosti, se nutně musí nutit trpět pocitem marnosti a strádat. Říká si, co tady vlastně dělám, proč ještě žiju, co přinese zítřek. Bude se zase jenom opakovat dnešek a co se dělo dnes, bylo pouhé opakování včerejška. Jaký to má smysl? Proč se vlečete od kolébky ke hrobu a pořád jednáte úplně stejně? U buvolů či oslů to je naprosto v pořádku, protože zvířata nemají vzpomínky na minulost a nevytvářejí si představy o budoucnosti. Nenudí se. K pocitu znudění je zapotřebí alespoň špetka bdělého vědomí. Uvědomujte si, že jste danou činnost vykonávali už předtím a teď ji také děláte a víte, že totéž budete dělat i zítra a stále vězíte v minulosti. A proto ji nemůžete nechat zahynout a udržujete ji při životě. Tomuto dilematu čelí v životě každý člověk a jediným řešením je nechat minulost zemřít. Povím vám krásný příběh ze života Ježíše. Jednou časně z rána, ještě před východem slunce, přišel k jezeru. Na břehu stál rybář a právě se chystal hodit do vody sítě. Ježíš mu položil ruku na rameno a řekl, jak dlouho už to děláš. Každý den ráno, odpoledne a večer jenom chytáš ryby. Myslíš, že to je jediný smysl tvého života? A rybář odpověděl, nikdy předtím jsem se nad tím nezamyslel, ale ty jsi mě k tomu přivedl svou otázkou. Chápu, jak to myslíš. Život by měl být mnohem bohatší. Ježíš pravil, půjdeš-li se mnou, naučím tě, jak se chytají lidé a nebudeš už jen chytat ryby. Rybář pohlédl Ježíšovi do očí. Byla v nich úžasná hloubka, upřímnost a taková láska, že o něm nemohl pochybovat. Vyzařoval z něj takový poklid, že nemohl odmítnout. Rybář hodil sítě do vody a následoval Ježíše. Když opouštěli město, přiběhl jakýsi muž a řekl rybáři, tvůj otec, který byl tak dlouho nemocný, právě zemřel. Pojď domů. Rybář se otočil na Ježíše a požádal ho, dej mi 3 dny, abych vykonal poslední obřady, jak se sluší na syna, jemuž zemřel otec. A Ježíš řekl větu, kterou si dobře zapamatujte. Pravil, nechť mrtvý pohřbí své mrtvé, ty pojď se mnou. Jak to myslel? Celé město je plné mrtvých lidí, kteří zařídí pohřeb tvého otce. Ty u toho být nemusíš, pojď se mnou. V každém okamžiku něco umírá. Nebuďte sběratelé starých věcí, zbavte se všeho, co je mrtvé. Vstupte do proudu života, splývejte s ním naplno a intenzivně a nikdy nebudete čelit žádnému dilematu či problému. Máte tu čest toto poselství slyšet. Nikdo jiný v sidelických kompasech tu čest neměl a je to dáno tím, že to je tady v těch kartách. Ani jsem netušil, že tu kartu najdu, já jsem si přesně nepamatoval, která to je, takže aspoň vidíte, že k vám to prostě sedne. Ani mi nechodí nic dál jako k tomu říkat, jako je to srozumitelné poselství, tak vás s ním už nechám. Budu se těšit příště. Pa, pa.